Balón dozadu vždycky musí být. Chytám příjem. Pánové, ruce si připravím, ten příjem bude jistota. Na koho letí balón, zařve si mám. A všichni ostatní podpora. Může být dlouhej kop, jo? Pojďte ty šachy trošku roztáhnout. Doběhnu vždycky dopředu, ne dozadu. Výborně! Podpora, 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 nenechat ho! Vyčistí, vyčistí, úzká brána! Úzká brána, 9, 10, špatná volba strany. Kluci, špatná volba. Blejnovka se kouká, kde má postavený mužstvo. Má červená do obrany. Každej svýho. Olivere, Mlejnovka tě zajímá, jo, s balonem. Nahrajte to na křídlo! Hrej! Dojí! Vyčistit, vyčistit, úzká brána! 9, 10! Mama! Hraj, pomoc, podpora! Pojďte, podpora! 9, 10! Na Jasu! Ježiš! Narojte to na Jasu! Pojďte! Podpora, podpora, na zem vyčistit! Podpora! Vyčistit! 9, v klidu! Klidu, dej! Podpora, podpora, Olivere, k němu! 9, 10, 10, 10! Hezky pojď! Aleš, běž, Plišáku! Hezky! Hezky, Kuba! Šupni ty tam páju. Vašiku, Vašku, Vašku, pojď. Hezký Kuba! Můžeš? Můžeš? Jo, můžeš. Tak raj. Šachy, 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 šachy. Pojď, Kuba! Šachy a zůvku. Jdeme, Tatra! Čekám ten balón. A podpora, podpora! Je tam sám! Kluci, buďte u sebe blíž, je to mokrý, bude vám to klouzat. Pojď, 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 pojď. Nony, ale skládat, jo? Má červená, tak skládáme, kluci jauky. 10 metrů, Pájo. Černá vybíhá, jo? Teď vybíhá celá Nony! Vybíhá Nonto! Hraj, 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 Jasu! Hraj, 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 výhoda! A jeď! Brzo, to je 22, Jasu! To si vzala, Jasu! Jasu! To je ta nepozornost, ale tohle všechno. Jo, to prostě se nemůže stát, vidím tam čáru půlenou, tak to tam nepoloží. Pánové, do útoku, rozhodíme to, rychlý ruce. Yeah.
Mlén si dejte! Mlén, mlén! Kluci! Kluci, 10, 9! Ondro, Davide! Řekni si to, jak budete hrát! Má to balón, počkejte si, jak stojí! Pájo! Hraj, Martine! Máte výhodu, Černá, máte výhodu! Jasu, pojď! Jasu! Dane! Máme mi balón, postavte se do hloubky! Běž blíž! Dane, běž blíž, on to nedohodí! On to nedohodí takhle daleko! Podpora k němu! Podpora, nulty! Zatlač! Má červená! Liško, hlídej si, ať se nezbíhaj! Obrada, Olivere, jsi mlejnovka a umlejná. Liško, Monty, do lajny a obrana. Ondro, jo? Dáno, Dane, hlídejte si to. Vybíhejte, když mají balón, jo? Nečekejte na ně. Jsem připravený, Monty. Ruce, Monty. Monťáku. Tohle už člověku. Zase mlejnovka, ať si vydám mlejnovkou, Olivere. Ven, hraj, Pájo! Dane, říjte si to, furt se vybíhá, jo? Furt je tlačné. Je to kluštivý pro ně. A jo, bacha. Monty, budu mít voli, vybíháme, jo? Celá lajna obraná. Buď připravený, kam ho trefíš. Raj, venku je, balo, raj! Vidíhám!
Olivera, zpátka! Co mě za poslední nohy? Balón! Na druhé straně mě nohy! Okolo! Hraj, výhoda, hraj! Bude půlka, nebo... Každou minutu. Olivere, máme balón my. Dane, ještě k sobě blíž, on je daleko. On to nedohodí. Je to mokrý, ať máš lepší kontrolu toho balónu. Z druhé strany, Olivere. A rovně to házej, rovně. Do uličky to hoď. Podpora, kluci, podpora! Je tam sám, dlouho je tam sám! 10, kdo je 10? Na křídlo! Martine, proč? Dovnitř!